První zprávy. Pane hejtmane, v jakém stavu jste převzal Moravskoslezský kraj a co čeká, jaké změny připravujete? Tak ten kraj si v době, kdy jsme přebírali vedení Moravskoslezského kraje, vedl poměrně dobře, i když bezprostředně poté jsme se dostali všichni do hospodářské krize. Samozřejmě celá řada věcí byla akcentována v duchu programu ODS. My jsme přišli s novým programovým prohlášením, které chce akcentovat především rozvoj školství, zdravotnictví, sociální oblasti a dopravní infrastrukturu. Takže máme nové směry, upravený program rozvoje Moravskoslezského kraje, takže samozřejmě v mezích možností, v mezích rozpočtových možností čekají kraj pozitivní změny v tomto směru, v těchto oblastech. Nicméně se předpokládá, že v souvislosti s ekonomickou krizí i vlastně vyplácením poplatků za vaše voliče, za občany Moravskoslezského kraje, že se může rozpočet krajů dostat do problému. Jak vy to vidíte, bude ochuzena třeba infrastruktura nebo nějaké oblasti na úkor zdravotnictví? To ne, to v žádném případě. My jsme přehodnotili některé projekty, drobné projekty, které prostřednictvím kterých podle názoru se mrhaly peníze. My jsme tyto finanční prostředky soustředili do takové malé rezervy, kterou použijeme pro občany, tedy na úhradu 30 korunových poplatků. Jako příklad uvedu to, že jsme zrušili dotování leteckých linek, kde se vynaložilo asi 120 milionů korun a část těchto finančních prostředků prostě použijeme na kompenzaci poplatků, 30 korunových poplatků u lékaře v nemocnicích, kde jsme zřizovatelem. Takže finanční prostředky na to máme, je to v rozsahu zhruba 50 milionů korun, takže tam nevidím vůbec žádný problém a v žádném případě by to nemělo mít, nebo nebude to mít v žádném případě dopad na budování infrastruktury, dopravní infrastruktury. Děkuji.